OK, takže čau tady, vítám vás po další době u nového videa, tentokrát z hry GTA Online, a dnes jsem se pro vás připravil hack na Prašula. Takže máme tady money hack, já vám momentálně vysvětlím, o co jde a jak funguje. Jak tenhle ten hack je nedetekovatelný, nemůžete za něj dostat ban, pokava, která vás nenahlásí hráči, to by se v tom průběhu teda, jak to funguje, ale jinak Rockstar tenhle ten hack nedokáže nějak detekovat. Takže já si myslím, že to můžeme pustit a to, jak to můžete dostat ban, to vysvětlím za okamžik. Takže jako první věc, co musíte udělat, je to, že zajdete na stránku. Kterou máte v popisku videa, momentálně se po ní nacházíme, zajděte do popisku, tam budete mít na tuhle tu stránku, zajedete si trošku dolů a tady máte ke stáhnutí verze, stáhnete si tu nejnovější vždycky, momentálně nejnovější je 12.5 v případě, že jste na Social Clubu a nejste na Steamu, tak si stáhněte 12, 11 už ne, protože 11 už nefunguje, jinak každý den na tenhle ten hack vycházejí updaty, takže v případě, že se koukáte na video o pár dní později, tak už tam nebudete mít nejspíš verzi 12, ale budete tam mít jinou verzi, třeba 13, takže se koukáte o pár měsíců, může tam být třeba 30 verze, 30, tak ten hack ještě bude fungovat. Což teda tím pádem doporučuji toho hacku využít co nejdřív, dokud je ještě funkční a Rockstar neví, jak to opravit. Při každém updateu se updateuje lokace. O to tam jakoby jde, protože Rockstar dělá to, že vždycky změní lokace, takže potom jakože developeři nebo vývojáři tohle hacku musí změnit lokace, kde ten hack bude fungovat, dejme tomu. Takže stáhnete si to, kliknete na Apro, přihlásíte se, popřípadě se zaregistrujete, já už jsem přihlášený, a dáte download. No, si to stáhnete, pustíte, já už tady mám otevřený, a ono vám to napíše něco, bude to vypadat asi takhle. Nařete F7, tohle zavřete escapem, výborně, a napíšete číslo nějaký. 0 je pro nejkratší, jakože delay. V případě, že chcete, aby ten hack běžel co nejrychlejší a dával vám ty prachy co nejrychlejší, tak napíšete 0 a dáte enter, to používám já. V případě, že tam chcete nějakou prodlevu, napíšete třeba 200, 300. Takže momentálně se přesunete zpátky do GTAčka, to se jenom hodíte do lišty. Přesunete se zpátky do GTAčka. OK, takže už se nacházíme na serveru, takže momentálně si najdete auto nějaký, v případě, že máte auto, tak si zavoláte auto, necháte si ho dovést od mechanika, já jelikož na tomhle účtě nemám auto, tak si najdu nějaký auto tady co nejblíž, vezmu tamhle nějaký auto, mezitím si můžete nahodit pasiv mod, který je potřeba kvůli tomu, aby při průběhu toho hacku vás nikdo nezabil, nebo do vás nenajel, prostě pak by vás to buglo a odstřelilo nebo něco. Teď už jenom stačí zmáčknout písmenko L, zmáčknete ho jednou a pak po druhý, ještě jednou, aby se to načetlo. Teď popojedete trochu dopředu, jelikož vidíte, že lítáme, tak zmáčknete Včko, Sko nebo něco, ono vás to odbuchne. Teď by se šiknul ten passive mod, ale mě to nejde, protože na sobě mám bountynu. Neboli prostě na mě někdo vypsal odměnu. A teď už stačí jenom zmáčknout znova Lko a hack bude v pohodě fungovat. Bude vás nakonec sportovat pořád, a jak vidíte vpravo nahoře, tak už zmiznou ty zprávy tam zlavu, tam z toho bagne a začne vám to přičítat traky. A dávám vám to po tisícovce, tím pádem Rockstar nijak na to nemůže přijít momentálně, prostě teleport hack, že jo, neřeší prostě Rockstar, tam ty cheat na to nemají asi, nebo nevím. A proč jsem říkal, že dělejte to že vás může zabanovat jenom tak, že vás reportnou hráči? Tak jde o to, že v případě, že jste na serveru s hráčema, já momentálně tam jsem s 6 hráčema, tak oni v chatu vidí, jak tam vy vidíte teď to Vejna, že skončil time trial za 0,023 vteřin, tak oni v chatu vidí něco podobného, jenže to úplně spamuje chat, tak vám tam ukážu na chvilku, jak to asi tak vypadá. Dobrý, takže takhle asi to vypadá. Normálně prostě, že se tam spamuje a oni to vidí, takže potom prostě normálně dají, že jo, online a reportnou vás players. A jedině tak můžete dostat ban, jinak tím, že to máte zapnutý, tak tím ban nedostanete. Takže teď už stačí jenom nejlepší je najít si kámoše, nebo jestli máte kámoše prostě, ne, najít si kámoše, to zní různě jiné. Poptat se nějakých kámošů, jestli by nezaložili lobíčko, vy se k ním napojíte jenom a budete to dělat tam prostě. A to bude psát jenom tomu kámošovi a nikdo jiný prostě tam nenapojí, jdete se jenom invite only season, on vás invite ne a dělejte to tam prostě. V případě, že budete mít zájem, tak bych mohl já třeba, pokud si mě přijete na Rockstaru, určitě vám dám zase můj Social Club do popisku, tak si mě můžete přidat a já když tak udělám nějaký dvě lobíčka, kde se na mě budete moc napojit a budete moc bugovat taky, nebo hackovat ty prachy. Jinak za ten hack teda není ban, pokud vás nereportnou hráči. Ale já to dělám i normálně na serverech, jakože přijde mi zbytečně tak otrávat kámoše s tím, aby mi založili lobíčko jenom kvůli tomu, že potřebuji hackovat. Tak to udělám klidně na serveru jako. Takže jako zatím v pohodě, zatím ban nemám, používám ten hack asi 4-5 dnů už to bude. Takže to bude asi pro dnešek všechno. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, pokud chcete víc videí, nezapomeňte dát like, v případě odběr. A my se uvidíme zase u dalšího videa, takže se mějte a zatím čau.